Začala druhá polovina šance futsal ligy. Pojďme se podívat na souhrn 12. kola. Na Kladno přijela mistrovská Chrudim a zvítězila tam 3-0. Chrudimští futsalisté rozhodli o své výhře už v prvním polčase. Nejprve Filipeho nástřel uklidil do vlastní brány Jaráb. Poté zaútočil Koudelka a Filipe zvýšil na 2-0. Ve 14. minutě se skóre měnilo po třetí. Matěj Slováček předložil balon Romanovi Marešovi a ten uklidil míč na konečných 3-0. Přesuňme se do Brna, kam přijelo pražské Benago, které si v prvním polčase utkání na Agromeli vytvořilo 4-brankový náskok. O góly se společně podělili Marcel Rodek a Tomáš Tverák, který dokázal tečovat i povedenou ránu Azema Brahimiho. Ve druhém polčase Agromeli zápas dramatizovalo. Brněnským se podařilo snížit na 2-4 a 3-5, ale pak při vlastní powerplay dělali chyby, které Benago trestalo. Poslední branka Lištvána uzavřela skóre a Benago zvítězilo 7-3. O několik set metrů dál v brněnské hale Vodové hrála vedoucí Baltic Flora Teplice, kterou hostil brněnský Hellas. Hosté se ujali vedení po povedené ráně Barbózy. Poté si takto narazil míč Ferreira s Novotným a zvýšil na 2-0. Ve druhé půli zvýšil na 3-0 Salák a skóre uzavřel po standardní situaci opět Ferreira. Teplice zvítězily 4-0. Hradecký Salamander přivítal ve východočeském derby Vysoké Mýto a připsal si důležité 3 body v boji o záchranu. Skóre zápasu otevřel se štěstím v 6. minutě Chromek. Poté zvýšil na 2-0 do polčasu Stejskal. Po přestávce začal hrát Vysoké Mýto powerplay, které se mu nakonec stalo osudným. Parádní gól dal i brankář Hradce Menšl. Obdobně se trefil i o 7 minut později domácí Fidra a Hradec Králové zvítězil 6-0. Ve 12. kole šance futsal ligy se hrály pouze 4 zápasy. Pojďme si zrekapitulovat výsledky. Hellas Brno Baltic Flora Teplice 0-4, Agromeli Brno Benago Praha 3-7, Satan Kladno Erapak Chrudim 0-3 a Hradec Králové Vysoké Mýto 6-0. Tabulku šance futsal ligy vedou i po 12. kole Teplice, které mají o 4 body více než druhá Chrudim. Na 3. místě je Tango Brno se 24 body. Dramatizuje se také boj o play-off. 9. Sparta má 12 bodů a na zádech dýchá právě Hradec Králové, který porazil Vysoké Mýto a má 10 bodů. Pozvánka na další zápasy šance futsal ligy pouze ve stručnosti. Ze 13. kola se hrají pouze 2 zápasy. Dnes od 20 hodin hostí Sparta Hradec Králové a v pátek v ten samý čas hrají Teplice z Plzní. V neděli od 19.30 hodin se dohrává utkání 12. kola. Plzeň přivítá brněnské Tango.